Takže ahoj, my vás vítáme u nového videa společně s Honzou, který jsem ahoj. Přijel tady na Jičínsko, konkrétně k vesnici Slatina. A moment tady probíhá podrývání pod řepu, která se bude nářezet. A já bych teda poprosil Honzo, jestli bys nám tady představil tvoji soupravu a nějaké základní informace o podniku, vlastně čím se zaměřujete, jakou máte třeba výměru a tak. Tak já vás zdravím ještě jednou, ahoj. Tak jezdíme tady s pásovým traktorem John Deere 9050RT a máme tady terelent 6-metrový. Momentálně jedem 40 cm do země a už to děláme po druhý. Když se teda zeptám ještě o nějakou pracovní rychlost, jako jedeš podle, když teda máš tuhle aktuální hodinu? Jezdíme takhle okolo těch 12 km hodině, no, jako by po těch 12, 11 a půl, 12, no. Tady vlastně jezdíte dva, takže ještě tady vlastně jezdí Ericsson. A můj kolega, no. Ten má vlastně ten samý teda, ten, co máš ty? Ten samý. Teda o malinko starší. Jakou máte výměru jako podnik, na co se jako zaměřujete především? Tak výměra tady okolo 4 tisíc nebo přes 4 tisíce a z toho je asi 400 hektarů tam je luk. No a děláme jakoby víceméně pšenice, řepky, ječmeny, cukrovku 400 hektarů, že jo, přes 400, oves, mák, kukuřice, bioplynka, živočišná výroba, ojtěžky. Jak živočišná, že máte rozmanitou jak živočišnou, tak vlastně rozmanitou. No. Takže jsme se bavili vlastně teď především v přípravě, takže ve finále jsme příprava po plný práce, no. A takže taháš tohle terelenda, pak jsem se bavil, že máš Swiftra 10 a Atlase, diskáč 10 taky. Takže celý rok. Celý rok. Vlastně ty jsi ještě říkal, že máš ještě, no, jezdíš ještě na jiným traktoru. Jo. Mám John Deere 6630 prémiovku a tam jsem na dopravě, sekání luk, že to má čelní vyvodák, tam jsou sekačky od Kuna a chodím s tím nakládat, jako bym on to do překlepávače na řeku. Jasně. Swiftra máš vlastně od bednára, tam je spokojeno seká. Výborná, krásná, dělá to krásnou práci. Bezporukový, ložiska, dobrý. Jsou vlastně ty bezúdržbový, že jo? A vlastně si připravuješ, že asi pod všechno? Víceméně, no na jaře se spíš jsem hlavně zaměřený jenom na tu řípu, no. Jasný. Se tam dělá 400 hektarů, dva přejezdy, takže to máš 800 hektarů. Pak pro řepky, že jo, že jedu sám, tak to máš taky 400 hektarů, no, takže občas někde nějakou pšenici, no. Ve finále vlastně máš práci až ještě v lednu většinu, ještě jezdíte, ne? No. Pokládám. Tak řípa, ta se dělá kampaň, to je maximálicky do toho 20. ledna, že jo, tak tam se je, no tadyhle se vlastně podrývá, no. To taky není málo, se musí jezdit. Asi ty tenhle traktor máš jak dlouho? Teď ho mám druhou sezónu, to bylo na jaře, v létě před ježněma. Druhou sezónu si měním, předtím jsem jezdil na 8530, jsem měl rok, dva, jsem měl po důchodci. A úplně předtím jsem měl ještě starou kovařinu 8300. Takže? Tam měla 25 000 motohodin. Od schovaní na John Deere, takže. Jo. Vlastně jsme se bavili, že to byl vlastně nezvyk na pásový traktor. Že jak couvání, jo, ale je to nezvyk, couvání, všechno obráceně, nožní plyn. Jako jde o zvyk, no, je to širší, že to má 3-4 metry. Že tak na ty naše úzký silnice to je taky k ničemu. Jo, na ty silnice je to kolikrát. No. Zážitek až tykor. Při dnešním provozu lidi jezdí jak magoři. Vlastně jezdíš na navigaci, vlastně v finále máte podle mě všechno na navigaci, ne? Víceméně, jakoby co jezdíme v popolních pracích, tak jo, no. Jakoby na setí, na přípravu, pak to má na digestá taky na vyvážení, bioplinky. Ale tak tam je to hlavně o tom, že člověk šetří jak stroj, tak práci, že jo, čas, samozřejmě při práškování a takový dlažení na klíny. To prostě využívá a je to pak prostě vidět na tom, že se dá hodně ušetřit. Jaký tady máte jako složení půdy, jestli máte jako těžký lovačky především, nebo jestli máte nějaké
té půdy. Máme, my tady máme víceméně všechno, no. Jakoby tadyhle to je kombinovaný. Tady to je krásný, pak třeba Bížovsko a tadyhle, jakoby třeba Kotělicko, tam je písčitá, pak tam jsou i jíly, těžký půdy, tam to jako, to je kolikrát zážitek, no. Tam, když se to nepodchytí, tak tam neuděláš nic. A kamení tady máte, nebo takže jste potom z kamení? Máme taky, no. Tam jako třeba na Terralandu, tam Hlouč nahora a tohle to, tak tam jsou na jedné straně, tam jsou pole, a ráno tam neboucháš dláta, široký nový a v poledne otáčíš, večery vyhazuješ. Tam to fakt mizí. Jako do skamy. No. Takže hydraulický štění se plně využívá. Plně. Případně, že... To je výborná věc. A to máš ještě pak štění šroubem? Ještě tady je šroubový, no. Jasný. A starané jsi jak spokojený, co se týče práce, co se týče může kvality zpracování nějakých věcí části, které jakoby vůči jako práci to dělá pěknou, což je vidět. Dobrý, že se to dole krásně těch 45 až 40 cm dole, že se to prokypří. A jako, když fakt se jede strýště, je to fakt tvrdý, tak to je jako těžký. Tam teda praskají ty šrouby, no. To je takový to. No. Je to spíš, ne asi přímo do strýště, ale třeba předtím, když to je ziskovaný nebo něco, tak se s tím tomu krásně do toho, se s tím krásně jezdí. Právě čekáme na to DOčko, což bude taky další výhoda, tam má ty disky vepředu, že jo, takže si to krásně nařeže a tak si to krásně dloubne, jo. A hlavně tam bude vlastně dvě operace při nájemnou přejetí, takže ušetření nafty a takovýhle věc. My povětšinou vlastně chceme dvou, že jo, takže... No, akorát takhle to podrývání, no. No, my jsme to podrývání. No, jo, to děláme ve dvou. Když to tak vezmu, jaký máte jako průměrný nějaký jako výkon denní, když je takhle dva? Tak dneska jsme začali v jednu ráno, tak mám 38 hektarů, 39, no a pojedeme do oběda, tak jako těch 80, 90 se dá udělat. A děláme více mé nějakých 10, 12 hodin. Ale vlastně, když už vlastně jak je prostě, tak se hlavně jezdí, když je umrzlo, že jsme se vlastně bavili, že... Vlastně zase, když umrzlo, protože pak začne, jak to povolí, jak se začíná matlat, tam už to je takový nepěkný. Nejlepší, že to umrzlí, že jo, i pro vás a dělá to prostě lepší práci. A on hlavně tady by nevýhoda jakoby tohohle traktoru, že jo, prostě když je mokro nebo to, tak se klouže, nedrží ti líny a furt ti to někam utíká, ani volantem ho neudržíš, no. To zase na to Eriksu je prostě dobrý, no. Si zapne u závěrky, vepředu si to, předek mu to vyhrábne, zadky mu zaberou a jede. No a jak bys zhodnotil letošní sezónu tady u vás v podniku? Letošní sezónu? Tak nějak jakoby asi průměrná, no. Víceméně všechno se tak nějak povedlo, co mělo. Výnosy taky jakž takž byly. Jak vás počasí vůbec jako eliminovalo vožní? Déšť nebo tohle, jak to u vás tady bylo? Letos to bylo docela dobrý. Jakoby ke konci žní tam už pak jakoby byly nějaký přehánky nebo to. To jakoby pršelo nebo to, ale jakoby ze začátku to no. Jako pamatujem roky, že jsme to prostě, že se to tady takzvaně kradlo prostě spole. Jasně, prostě už nebyla jiná možnost, že prostě už se to muselo. Jak vy máte sušku, ne? Máme vlastně sušku, no. Takže přesto se to stejně hnalo. Máte kombajny svoje? Máme tady 6 klasů. 6 klasů, kde 770, jedna je pásová, 600, 570 pásovou teda traka a 460 a 450. No vlastně to obsluhuje překladač, nebo jak to máte vyřešit? Ne, nemáme překladač, ne. Máme flígla s fastrakem, s kání. Jakoby auto a pak se to obstarává traktorama, že jo. Jaskyni tady máme na Vesi 3 a na Burgera jednoho s nástavbou, že jo, vyměnitelnou ještě. Jasný. Tak hlavní zastoupení u vás je, co se týče traktorů, John Deere. Kolik jich tady je? 15, 16. To je. Vlastně vy máte vlastně servisní středisko... Stará paka. Tam, jo. Ve starý pace, do starý paky jezdím. No, jo, to je super. Ale máme to kousek, že jo? Servis je základ, jestli no. Máme tady traktory, servisem jezdí 120 km. To je taky pěkný. Jenom sem, 125.
čekáš na něj. No, že to bude takový, že člověk musí přemýšlet, jestli se mu to vyplatí. No. A hlavně, když pak člověk, když se něco porouchá, tak je rozdíl, když ten servisák jde 20 minut nebo 10 minut. Samozřejmě. Jako, a hlavně s tým patří jako s klukama, tam je super řeč, zavoláš, oni přijedou, že? No, nebo se to vyřeší po telefonu. Takže já ti děkuji, že jsi natočil, že jsi tady něco ke struji a vašeho podniku a těším, já se třeba něco natočím. Jo, můžem, stačí se domluvit. Super, super. Tak já vám děkuji, že jste na ten vládu koukali, na to video. A pokud se vám video líbilo, tak určitě sdílejte, komentujte. Vás něco zajímá, to pustíte do komentářů a do dalšího videa se mějte a čau. Ahoj.